Dnes se podíváme na nové vlaky pro Prahu, výsledek výběrového řízení na autobusy pro dopravní podnik a také nějaké události související se změnou ročního období. Vítejte u dalšího vydání Expressu. Radní pro dopravu Adam Scheinherr se na Facebooku pochlubil tím, že technická správa komunikací dostala příkazem převzít terminál Černý most a udržovat ho. Kromě toho má také za úkol připravit postupné opravy a celkové poličtění. Terminál je od roku 2009 prakticky bez údržby a jeho vzhled také podle toho vypadá. Černému mostu jsme věnovali i speciální dvoudílnou recenzi. Praha jedná spolu se Středočeským krajem a Českými dráhami o nové smlouvě. Chce do ní prosadit především nákup nových kapacitnějších souprav. Tyto soupravy mají měřit 100 metrů s kapacitou 400 sedících cestujících a mohly by jezdit i zpřažené. Dále také Praha požaduje lepší jednotky na neelektrifikovaných tratích. Ty by se měly do Prahy přesunout z linek, o které České dráhy přišly v jiných krajích. Praha také řeší nasazení hybridních souprav na tyto tratě. Překážkou je ale stejnosměrná napájecí soustava v Praze a okolí, která neumožňuje nabíjení baterií. Od 30. března se vrací noční linka 912 na Lehovec. Odtamtud byla před nějakým časem přesunuta do Hloubětína, což se ale nelíbilo cestujícím, kteří využívají tuto linku, protože přestup do Hloubětíně byl oproti Lehovci nepohodlný. Této věci se věnoval v komentáři i Asmanex. A když už jsme u noční dopravy, tak letiště dostane další nové spoje. Jedná se o prodloužení linky 907 ze zastávky k Tuchoměřicům a zavedení linky 955 z terminálu 1 do Tuchoměřic a zpět. Zima skončila a s jarem přichází zpět i sezónní vlaky a přívozy. Opět vyjede několik motoráčků, rychlíků a dokonce i jeden expres. Jedná se například o Kokořínský rychlík, Kozel Express a nebo Cyklohráček, který doplní nový růžový a tyrkysový vagón. Do provozu se zapojí také další 4 přívozy se sezónním provozem. Jedná se o přívozy P3, P5, P6 a P7, které jsou v provozu od 23. března do 28. října. V létě se k nim přidá ještě přívoz P4 mezi Černošicemi a Kazínem, který bude v provozu od 1. června do 29. září. Ještě donedávna běželo výběrové řízení na pronájem 18 velkokapacitních autobusů pro linku 119. Bohužel se do řízení nikdo nepřihlásil. Výrobcům vadí hlavně pronájem. Raději by totiž autobusy Praze prodali. DPP teď řeší, jak postupovat dál. Nejlepší by asi bylo vypsat výběrové řízení na nákup těchto autobusů, protože i po případném železničním napojení letiště by se pro tato vozidla našlo využití třeba na lince 125 nebo 107. Rapid plánuje zavedení všech autobusových zastávek do režimu na znamení. Slibuje se od toho úspory paliva, emisí a tepla, které je v autobusech. Ačkoliv se mezi veřejností zvedla vlna nevole, pro většinu lidí se nic nezmění. Protože už teď většina lidí stojí viditelně na zastávkách a při výstupech mačká tlačítko na dveřích nebo stop. Sjednocení režimu zastávek už třetí rok zkušebně běží v Horních Počernicích. Počet zastavení zde klesl asi o 15% a došlo ke snížení zpoždění. Stížnosti jsou jen na malý počet tlačítek v autobusech, což ale je lehce řešitelný problém. Toto opatření má po celé Praze ušetřit asi 5 milionů korun ročně. Takže se z toho třeba může zaplatit jeden den MHD zdarma při smogových situacích. V soupravách metra na trase B si už nic nevyudíte. Ikonické bílé udírny, ledničky nebo magic boxy totiž postupně mizí. Proč? Protože celá trasa B přechází z původního ruského zabezpečovače ARS na zabezpečovací zařízení LZA, které používají soupravy na lince A od roku 2004. Kromě rozšíření prostoru pro cestující se můžeme těšit na plynulejší jízdu vlaku a kratší interval. A tímto jsme se dostali až na konečnou zastávku Expressu. Děkujeme, že jste se nás opět pustili. Určitě sledujte naše profily na sociálních sítích a nezapomeňte, že za 14 dní opět přijíždí pravidelný Metrobus Express. Ahoj!